250 korun bez DPH. Jsem přesvědčen, že budu pro vaši firmu přínosem. Je sleze a ten nám určitě rád řekne, jak to tam teď vypadá. Vláďo, hezký večer. Krásný dobrý den všem posluchačům Blaní, tak musím říct, že se postupně zaplňuje. My jsme to tady krásně ozdobili. Mimochodem na pódiu je nápis Česko.com. Také vám sedí nejlépe kvalitní značkové oblečení a obuv za tu skutečně nejnižší